Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Rampage Nights. Měli jsme menší pauzu. Tady po... Co to je vlastně? To je druhá zóna, budeme pokračovat ve druhé zóně. Já jsem to teda, tyjo, týden, 14 dní jsem to nehrál, to budu pěkně zrezivý, ale mám 30 HPček, 62 životy. A mám tady tohle obrovský laserový oko, no to je paráda. Hele, tohle je ta díka, tam má sice větší damage, ale je menší zase. Já mám radši takový jako delší zbraně, střední. Tak, nežerte se. Tak, hezky jsme pořádně zmasakrovali. Hele, můžeme se vyléčit, protože tady máme další lektvár. To je super, ale myslíte, že to boukne? To oko. A jo, ušu, ty bláho, jsem se lekl. Jsem takový pocit, že šly i ty, tenhle ty sloupce. Ne? Nešly? Nedělá to damage. A já myslím, že jednou se mi podařilo nějaké rozbít, jako. Ale už nevím jak. Hele, dobrý. Lektvar si tady necháme, takže... Tady nic není, dobře. Takže máme lektvar v zásobě. Bomby! To je bomba. To je obchod? Jo, to není obchod. Tak, to kuchneme. A, vedle. Tak, kuchneme ho. Ježíš, další. Tak, nazdar. No, tak, to bylo easy teda. To bylo... Easy peasy. Tohle se bude asi zajímavější. Au. No, aspoň že tak. Oni se trošku zrychlujou, ty. ty minihry tady v tohle. Tornádo. Hele, já nemám nic, takže tornádo je lepší než nic asi. Hele, boty. Double jump. Jenže já mám double jump už jako od začátku, no. Můžeme takhle dělat tornádo, to je super. Počkej, tam byl stůl ještě. Stůl. Dobrý. Jdeme dál. Ježíš, tady je. Tak, uděláme tornádo. Tak, ty kráso. Čekám... Kdy tady bude něco fakt brutálního. Achievement, jaký achievement? Not even scratch. Co to znamená, že jsem nedostal ani jako škrábanec, že mě nezranili? Ale jaký to má smysl? Co to znamená? Já to jsem nemusel žrát, šipku nechci, mám 7 bomb. Tak. A kuchneme, zabijeme. On se mě snažil kopnout, parchant. To jako nebudu tolerovat. Já čekám něco brutálního teďka, ale... Ne, to je konec levelu, sakra, no tak to nevyužijeme ty, ten lektvar, co jsme si tam nechali, no to nevadí, konec levelu, paráda, aspoň můžu přestat sedět na té noze a můžu se konečně nějak sednout inteligentně, dobře, tak jdeme dál. Co je teďka, teď je nějaký ten další level toho žala, jasně, to, tady už budou ty démoni. Celý to tady rozflákáme. A je dobrý to rozbíjet jako opatrně asi trošku. Protože oni vám z toho můžou padat ty... To jídlo, že jo? A to jídlo... Jako třeba teďka v tomhle případě. A to jídlo si vzít nechcete, protože pro něj můžete vrátit. A sežrat ho potom. Tady je lidi. To lidi, tady ještě... Tak.
Ježíš, tam jsou bodce na zemi. Musíme je oddělit. Budeme muset přeskočit asi nějak. Au. Hele, další lektvar. Au. Ty bláho, to mě nějak ubralo. To mě ubralo teda hodně, ale. Lektvar. No, lektvar jsem si možná nemusel brát, protože třeba z těch věcí tam vypadne... Vypadne to jídlo. Takže bychom si... Hele, lektvar si jako vezmeme teda, ale... No, peníze. Oko by mohlo zničit ten sud. Jo. Dobře. Tady opatrně, no já ty peníze, no já to vezmu takhle. Tak. No tam ten lektvar teda bude... A, uf, ty bláho. Já jsem tam zapomněl bedny, sakra. Bedny můžeme rozbít. Tak, ale nic tam nebylo. Já zapomínám, že s ním můžu ten double jump. Já to zapomínám. Dobrý, máme tam dva lektvary, tak ty si tam můžeme nechat. Ježiš, tady nějaká tma. No. Šmejda se štítem jsme zabili. Hnedka. Jsou otravný ty s tím štítem. Já radši přeskočím, protože to může... Není to takový ten... Oni jsou tam některý, jsou takový ty... Jakože se... A, no, dobrý, mám. Že se rozpadnou, že jo, ty... Ta země. Můžeme jít sem. A, tady je obchodník. Co nám nabízí obchodník? Hele, to je nějaká fazole, co to je? No jasně, fazole nepřirozeného růstu. Aha! Tvoje vitalita roste pokaždé, když projdeš místností, když ji vyčistíš, aniž by jsi byl zasažen. No, to nevím, jak často se to stane. Duplikuj náhodný předmět, který je u tebe. A nebo kožená zbroj, která zblokuje 3 armory. Hele, kožená zbroj a ta fazole. No, počkej, damage nebo hit? Hit. To se bude počítat, když mě zasáhne do té zbroje, co asi. To je jedno, koupíme si to. A uvidíme. Tady nic na rozbití, tady je tohle. Jasně. A dva zlaťáky, to je fajn. Dobře. Ale jo, zkusíme to, uvidíme. To málem nedopadlo. Ne, No, zasáhl mě, parchant. Zasáhl mě a proto mi nenarostl život. Ach jo. Wow. Ježiš, tady je nějak moc lidí. Ne, zase mě zasáhl. To nebude tak jednoduchý. To nebude tak jednoduchý. To s tím... Jo. Člověk fakt potřebuje plnou manu. Aby udělal pořádný to tornádo. Tak. Ježíš, obrovský obr. Tak to jsme... Co to bylo? Je to byli... Já se mi povedlo... Povedlo se mi nějak... spustit... Emotions pro ten, pro multiplayer. Tak to nevím, jestli ta fazole byla k ničemu, protože se mi opravdu asi jen tak nepodaří něco... Něco projít teďka v téhle fázi hry, aniž bych byl aspoň jednou zasažen. Tady to vajíčko, jablko a třešeň si můžu nechat. Au.
Ty bláho, to dává takovou pecku. Tak si to tady nemůžu nechat. No, aspoň, že máme lektvar. Ale já si půjdu pro ty lektvary, co jsem tam nechal. Protože ty jsou dál, že jo. Tak. Myslíte, že to, že bych to měl už teďka použít? Asi ne. Hele, necháme to ještě bejt. Ale tady máme hamburger, no vidíte, mám 55, no tak to je paráda. To je paráda, to je akorát. Jdeme dál. Ježíš, tady je Denny Trecho. To oko je opravdu skvělý. Jakmile člověk má nějakou takovouhle věc, která ty včely, blesky, i ty vonivý koule třeba, ale hlavně tohle z toho, toto je opravdu skvělá věc. A hrozně to pomáhá. Meč máme obrovský. Longsword. No jo, jenže problém je. A on je docela rychlej, hele. On je docela rychlej. On dělá 15 damage, ale nedělá tohle ještě poison. Ale je to o 6 damage víc, no. Co to je? To je nějaký smradlavej sejra. Oh, smradlavý hnící sír a ten zápach dělá poison damage nepřátelům. To je skvělý. Wow. A tohle se to duplikuje náhodný předmět, který je blízko u mě. To bych mohl duplikovat lektvar, ale to si počkáme. Jo, vidíte to? A tam jsou bodce. Au, au. Challenge complete. One man army. Něco jsem splnil a nevím, co to bylo. Když on se vždycky vypadne z toho z týmu, jakože mám nějaký achievement, ale nemám páru, cože to mělo. Co jsem to jakože měl udělat, aby ho dostal. No. Dobře, hele, lektvar. No můžeme to použít na. No počkat, tak no, to můžeme použít kdykoliv, že jo, na ten lektvar. Tak si to necháme, ale půjdeme zpátky do tamtý místnosti. A vezmeme si tenhle lektvar. Tenhle lektvar si vezmeme. Tak. Výborně. Máme zase plno. Tady máme lektvar nějaký. Jo, tady máme ještě jeden lektvar. A tady máme druhý lektvar, no ty bláho. A tam je třetí lektvar. To možná ani nevyužijeme. Jo, ale prošli jsme místnosti a zvedli se nám, aniž bychom dostali zásah a zvedl se nám život o 2. Tak to je super. Co je tohle z toho oko? Laser eye. Aha, to zmutuje můj obličej do toho kyklopského laserového oka. Takže já můžu takhle dvojitě. Wow, OK. Tak to bude zajímavý. No, můžeme se když tak vrátit pro to. Co? Ahoj. Tady teda jako taky nic, jo? Se neděje. Takže se mi zvednou zase trošku HPčka. Já to vidím už pak. Ty lektvary mi budou chybět.
Díky nepotřebuju, máme kudly, no šipky jedový, necháme si bomby, ty bomby jsou, a konec levelu, no samozřejmě, že to nevyužijeme, ty, ty lektvary. A je, blížíme se k drakovi, pokud se nepletu, tady by měl být drak někde, už brzo. Tak, mám naše laserový oči. Výborně, to nám zase zvedne HPčka trošku. Lence, dobrý, to je dobrý. Jako na ty lehké místnosti je to super. Na ty lehké místnosti je to super, protože... opravdu... Au, no. Ježiš, a! Odskočil. Tak to bylo dobrý, no, jenže problém, já se teďka bojím skočit, abych neumřel. Jak mám skočit? Asi tam, co? Ne, já musím skočit tady na tu platformu. A nebo na tamhle tu platformu. Takhle. Jo, přesně tak. Ale to jsem nemusel brát, ty bláho. To už začíná být trošku náročný. Oh. Tak, zapte. No výborně, hele, ještě že máme teďka ty easy místnosti, sbíráme spousta zdraví. To je skvělý. To je hnusný obraz. Tak, kam půjdeme? Půjdeme, druhý obraz. A ještě tohle. Tak. Jediný, co je blbý, je, že s tím bokem se strašně blbě míří. Tak, zemřete. Ježíš, on hází ty dýně vlastně. Au, ty šmejde, jsem to mohl dát. Parchant jeden. Jsem mohl mít 70. Super, wow, co to je? Ohnivej meč. 12 damage ale jenom. Ale je strašně cool. Je strašně cool. A boty. Injekční stříkačka léčí za 20 HPček v každé nové místnosti, pokud mám nějakou disease. To pak člověk chce mít, že jo, disease samý. A to se může vymstít. Tady máme zbroj. To je super, to si vezmeme. Tam jsou ty boty. A to ničí ty bodce na zemi. Dupete hrozně silně a můžete kopnutím otevřít truhlu. Tu nevím, jestli si vzít, ale tu si můžeme vzít, ono nám to nic, že jo, za nic se to neprohodí. Jo, vidíte to, já můžu takhle projít přes ty bodce a nic mi to nedělá. To je bomba. Jaký cheating. Já nevím, jestli si vezmeme tuhle tu ohnivou. Počkej, ne, ještě tady stůl. Ale možná jo, ono to zapálí totiž a budou dostávat extra damage díky tomu. No, vyzkoušíme to teďka. Proč ho nemůžeš? Hmm.
Vedle. Haha, výborně. Bez poškození a máme tak další dvě HPčka. Můžeme kopnutím otevřít, tak to zkusíme. Jak se kope? Neduplutím. No počkej, ale on... Nedupe, duplutím je přece, když je... tak nic, ale to otevřu. Aha, on to otevírá automaticky, Ačkem musím. To není jak v boji dupnutí, to je jako... Jak kdybych to chtěl otevřít, tak on místo toho dupne. Uo. Co? To? Je. Co to je tohle z toho pro boha? Kolo neštěstí. Ha. Dobře. Takže. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle epizodu a my se na to, co nám padne tady v tom kole neštěstí, na to se podíváme příště. Tak čau.